Vysvětlíme si princip činnosti rozvodu na čtyřdobém motoru. Existují dva způsoby rozvodu, a to buď pomocí rozvodového řemenu, anebo rozvodového řetězu. My si zde ukážeme, čemu slouží ten rozvodový, celý kompletní rozvod. Následně si ukážeme, jakým způsobem vyměňujeme rozvodový řemen. Rozvodový řemen je poháněn od klikového řídele přes napínací kladku směrem k řemenici, to je tzv. Řemenice vačky neboli vačkového řídele. Existují ještě způsoby, kdy rozvodový řemen je napínán jednak přes napínací kladku, přes nějakou vodící kladku, může být součástí i vodní pumpa. Zde máme zjednodušený systém rozvodu. Ty rozvody mají za úkol, tím, že jsou poháněny od klikového řídele směrem k vačce, tak způsobují otvírání a zavírání ventilů, jednak sacích, jednak výfukových. To nastavení rozvodu je velice důležité z hlediska chodu motoru. A samozřejmě při špatném nastavení rozvodu, popřípadě při prasknutí toho řemene, popřípadě řetazu, může dojít k vážnému poškození motoru z důvodu toho, že vlastně ventily, ať už výfukový či sací, se nám můžou, jak se říká autarsky, potkat s pístem. Před samotným započetím výměny rozvodu je třeba nastudovat vozidlo, to znamená, zadáme si program Messitronic, s tím, že si vidíte tady sami nahoře, zadáme dané vozidlo, to znamená Škoda Octavia 1.9 TDI. A v údržbě najdeme, co se týká informací ohledně rozvodu, ohledně výměny rozvodového řemenu, s tím, jaké přípravky máme použít, co máme zaretovat, zafixovat. Takže zde následně vidíte tenhle ten motor s tím, nebo přední část toho motoru, tam, kde je rozvodový řemen, s tím, že důležité je fixace vačky, kde použijeme buď daný přípravek s tím, že si ho vypodložíme listovýma měrkama. Takže důležité je u tohoto motoru zafixovat, jak zde vidíte následně, zaaretovat vačkový řídel tak, aby nedošlo k jeho pootočení. Další věcí, která je důležitá, je nastavení z ozubeného kola setrvačníku, kde si odmontujeme krytku tohoto motoru u převodovky. A zde máme znázorněnou rysku. A tu musíme rysku proti rysce. A navíc ještě zablokujeme pomocí aretačního přípravku ten věnec setrvačníku, aby nám nedošlo k pootočení celého motoru. Další věcí, která je aretace čerpadla motoru. A následně vidíte zde potom při té montáži toho nového rozvodového řemenu napínací kladky, aby jsme si dali pozor při tom napnutí toho řemenu, aby nám u té napínací kladky oba dva plíšky, které máme na té napínací kladce, kde máme rysky, aby nám při tom napnutí to přesně sedělo. Ryska proti rysce. Důležité jsou zde tři věci. Zafixovat vačku, zafixovat čerpadlo a zafixovat setrvačník proti protočení klikové řídele. Zde ještě vidíte navíc, pokud bychom měnili některé další části, ať už řemenici, po případě ozubené kola, zde je vše znázorněno tak, abyste dodrželi předepsané momenty utahovací. Tolik teda dle tohoto manuálu víme, jaký pracovní postup máme zvolit, co máme všechno udělat, a nyní se můžeme prakticky vrhnout na výměnu rozvodového řemenu, rozvodového napínací kladky. Takže ukážeme si dneska nastavení, demontáž a montáž rozvodu. Tady máme speciální sadu na zajištění vačky, setrvačníku a podobných věcí, které potřebujeme pro to nastavení. Takže kufřík dám bokem.
Nebudeme si ukazovat všechno, jak jsme demontovali, jde hlavně o to nastavení. To znamená, podběh jsme sundali. A co je důležité, aby jsme se dostali k rozvodu, takže tady boční viko. A samozřejmě, aby jsme se dostali k tomu řemenu a byli jsme schopni ho sundat, musíme sundat hlavní řemenici. Pokud by nám nešla povolit ta řemenice, byla by hodně dotažená, jsme schopni samozřejmě zafixovat setrvák, věnec setrvačníků a potom povolit. Takže tady žádné značky dole nejsou, takže není potřeba nic na klice nastavovat. My si ukážeme, jak nastavíme na horní části motoru a na setrvačníku body. Samozřejmě odstrojíme řemen od kompresoru, pokud to má klimatizaci a od serva a podobné věci. A jdeme tady na část. Takže v prvé řadě je třeba si zafixovat vačku. Podíváme se na ní potom z druhé kamery. To si ještě potom, když tak dořekneme. Další věc je třeba zajistit z toho kufru tím speciálním trnem stříkovací čerpadlo. No a teďka může proběhnout demontáž. Samozřejmě my tady na tomto motoru měníme nejenom rozvodový řemen, tak jak předepisuje výrobce toho motoru po určitých kilometrech nebo stáří toho vozidla, ale protože součástí toho rozvodu je i vodní pumpa, tak je třeba okamžitě při té výměně je lepší ho vyměnit. Samozřejmě napínací vodící kladky. Takže podíváme se na to, jakým způsobem se to demontuje. Takže tady si zezadu zafixujeme vačku speciálním přípravkem, tak aby se nám nepohla, když budeme sundávat rozvodový řemen. No a kamerou neuvidíme, ale vysvětlíme si, řekneme si, na věnci setrvačníku oděláme zaslepku a tam si najdeme dva styčné body. Jo? To znamená, i tohleto nastavení těch rozvodů najdeme ve Citroniku, takže tam můžeme vyčíst, jakým způsobem přesně se nastavuje, demontuje a montuje rozvodový řemen. Takže ještě jednou naposled zopakuju, musíte mít dva body na setrvačníku, tím pádem máte správně posazenou kliku, vačka se vám nesmí pohnout a čerpadlo se nesmí pootočit. Tak a teďka se pustíme v té samotné demontáži. Takže kluci, můžeme vzít klíče a zdemontovat jednotlivé věci. Takže postupně zdemontujeme vodící kladku. Povolíme si napínací kladku, tím pádem se nám povolí celý řemen a krásně ho z celého systému rozvodu sundáme. Tak, řemen je venku. Další součástí bude vodní pumpa. Ta vodní pumpa je třeba samozřejmě vyměnit. Když už se tato práce dělá, tato operace je časově celkem dost náročná. Je chybou měnit jenom, tak jak si někteří zákazníci přejou, jenom rozvodový řemen a maximálně napínací kladku. Ono samozřejmě má to svoji životnost a je třeba opravdu v tom nejideálnějším směru vyměnit všechny součásti toho rozvodu. Už nejenom vůči reklamaci, vůči nastavení, protože může dojít k tomu, že necháte starou vodní pumpu a samozřejmě ta se přidře,
protože se má taky při určitých kilometrech měnit a může dojít následně, i když máte nový řemen a novou napínací kladku, může dojít poškození toho řemene tím, že se nám vodní pumpa přidře. To samé i u těch vodících kladek je třeba prostě tomu majitelovi vysvětlit a sdělit, že nejlepší řešení je opět celá výměna. Samozřejmě nejideálnější je použít kvalitní řemeny, tohleto je originál ještě VVčkový. Při té montáži je potom, pokud to má ten řemen směr otáčení, tak samozřejmě dodržet ten směr toho otáčení. Tady máme vlastně vodící kladku, která je, zase je to ložisko, doporučujeme při té montáži vyměnit za novou. No a ve finále tady máme napínací kladku, kterou vlastně dopínáme pomocí excentru, dopínáme ten rozvodový řemen. Jak jsme již říkali, součástí toho rozvodu tohoto motoru je na 9 TDI 66 kW je i vodní pumpa. Jo, řekneme si, vodní pumpa nic, je, co by se na ní mohlo pokazit, ale je to přeci jenom, je to nějaké, zase nějaká oska na nějakém ložisku. Kazí se všechno, to znamená, je třeba ji vyměnit při té výměně toho rozvodu. Takže teď asi máme zdemontovaný sakum prásk, celý rozvod. Zafixované čerpadlo máme, tuvačku máme, povolíme si kola na vačce i na čerpadle. Tady hlavně dbát při té demontáži, abyste si správně nastavili polohu kliky a polohu té vačky a zafixovali čerpadlo, aby nedošlo i k sebe menšímu pootočení, ať už třeba o jeden zub. Protože samozřejmě to časování těch ventilů by nebylo tak, jak má být. My samozřejmě po té demontáži toho rozvodového řemenu provedeme zkoušku bez toho, aniž bychom nastartovali ten motor, to znamená, jakmile budeme mít veškeré komponenty nasazené, tak ručně pomocí ať už trháku nebo račnového klíče pootočíme tím motorem aspoň 820 stupňů, radši ty dvě otáčky mu dát, tak, aby jsme měli jistotu, že se ventily nepotkávají s pistem, že prostě nám to nikde o ten zoubek neposkočilo, nepootočilo. Takže máme připravenou vodní pumpu, nové těsiníčko tam máme, takže přichytneme si vodní pumpu. Tak, aby jsme mohli zafixovat, vrátím se k té vačce ještě, mohli zafixovat tu vačku. Samozřejmě musíme si tady odpojit podtlakovou vývěvu, to znamená tak, aby jsme se k ní dostali. A jsme to tady vypodložili. Takže krásná rovina by byla buď plíškama, anebo nějakým jiným materiálem, ale tak prostě, aby ta vačka se nehybnula. Takže dáváme, teďka montujeme vodící kladku. Dívali jsme se do jesíček, není potřeba žádného utahovacího momentu, takže s citem pěkně dotáhneme. Jinak ty šrouby na té řemenici od toho čerpadla se dotahují 25 Nm, takže to dotáhneme momentem. A vačkové kolo dotáhneme momentem 45. Takže pak si připravíme momentový klíč a ve finále dotáhneme. Tady dbejme maximálně, je to rozvod, že jo, brzdy a rozvod je důležitý u motoru.
Takže dbejme na opravdu správnou montáž a na správné dotažení, protože pokud uděláme tady chybu, tak v tom lepším případě se potkají jenom možná jeden, dva ventily, ale pokud nastane velká chyba, dojde přeskočení, tak máme, jak se říká, po motoru. Takže to je potom tak na takovou střední opravu od hlavy počínaje, veš. Nasazeno máme, ještě jsme použili starší, může zůstat. No a teďka patřičně je třeba nasadit ten řemen tak, ať nám sedí zoubky. S tím, že nesmí dojít po otočení kliky, na to tady speciální přípravek není, že bychom zablokovali věnec trvačníku. Takže pěkně kolem vodících, pěkně kolem napínací. Krásně hned chytnout ty zuby na vačce, tak aby nám seděl ten řemen. Aby tam nevznikla nějaká mezírka u toho. A pokud máme všechno dobře, tak citem bychom měli dostat ten řemen na zoubky, jestli nám sedí to vybrání. A už je tam, jo, takže úplně volně musí být povolená. Dole nám sedí, stále nemáme nic pohnutýho, jak jsme říkali, vačka zablokovaná, čerpadlo zablokované. Máme povolené obě dvě kola, to znamená i na vačce, i na čerpadle. Teď dáme poslední vodičku malou. A ty dvě kola máme, aby jsme to došponovali obě dvě kola naraz. A pak je teprve utáhneme těma patřičnýma momentama. No, takže rozvod je nasazený. Teď ta nejdůležitější část, dotažení a dopnutí řemene, jo. Je třeba ho dopnout tak, aby nebyl přepnutý. A samozřejmě tak, aby nebyl volný, jo? To znamená, aby neměl nějaký průjezd ten řemen. Výrobce uvádí plus minus 5 mm, jo? Jak který, ale zhruba půl centimetru nahoru, půl centimetru dolů by mohl ten průjezd být, ale poznáte to jednoduše. Pokud ho budete mít moc povolený, poznáte, že ten průjezd toho řemena je hodně. A byl by volný a mohlo by dojít k tomu přeskočení přes ty zuby. Pokud ho zase moc přepnete, ten řemen, tak vám ten rozvodový řemen bude pískat. Po nastartování motoru prostě to přepnutí bude tak velké, že vám začnou ať už ta napínací kladka nebo ta vodící prostě hvízdat. Takže takhle z praktického hlediska poznáte, že jste udělali chybu. Takže my si teďka připravíme jednak na to napnutí, momentový klíč na těch 23 Nm a pak ho samozřejmě použijeme ještě na to vačkové a čerpadlové kolo. Takže vezmeme momenták. Takže dbejme na správné umístění té napínací kladky, tak aby nám tenhle ten výřezek, tenhle ten plíšek dojel do toho vybrání z té přední části, aby nám tam dosedl. Teď jsme použili ten speciální přípravek, jo, na to napnutí. A překontrolujeme potom to dotažení. Dotáhli jsme tu matku zhruba plus minus těch 23-25 Nm. A vyzkoušíme potom po otočení, jestli je teda dostatečně ten řemen napnutý. Takže dotáhneme kolo na čerpadle, zase plus minus nějakým momentem 25. My si ukážeme momentem, jak dotáhneme kolo na vačce.
Tak, cvakl momenták. A tak nějakým způsobem jsme docílili té montáže toho rozvodového řemenu, takže jenom odklikujeme řemenici na čerpadle, odjistíme aretaci na bačce, no a jak jsme ji říkali, zkusíme pootočit motorem ručně, bez nastartování, aspoň minimálně o dvě otáčky, aby jsme měli jistotu, že se nám ventily s pistem nepotkávají a samozřejmě, jakmile pootočíme ještě tím motorem ručně, tak můžeme překontrolovat opravdu to dotknutí toho rozvodového řemenu. No a snad ještě poslední věc, tady máme staru napínací kladku a tady máme z té sady, kterou jsme si ukazovali z začátku, tak, aby jsme docílili toho napnutí. Takže takovým nějakým způsobem, potom to samozřejmě zkompletujeme, výko ventilu a podobné věci, tady boční dekl těch rozvodů, ale to už je součástí, může být součástí jiného videa. Tak, jsme si ukázali, jakým způsobem se nastavují rozvody. A teď si ukážeme, jakým způsobem se ať už rozvodový řetáz, po případě sekundární řetáz, dá roznýtovat a zase samozřejmě snýtovat dohromady. Proč roznýtovat a snýtovat? U těch sekundárních řetázů, které pohání zadní kolo, samozřejmě může dojít nějakému opotřebení. Ten čep se může zničit, po případě článek. U motocyklu, když máme rozvod pomocí řetězů, musíme ho, jak se říká, snýtovat dohromady patřičnou délku, nastavit. A nyní si ukážeme pomocí přípravku, jakým způsobem ho roznýtujeme a snýtujeme ten řetáz. Já zde mám sadu na roznýtování a snýtování řetězů. Zde spíš se jedná o rozvodové řetězy, po případě pro menší teda řetězy může se použít i na opravdu řetězů, třeba na kolech. Zde mám sadu větší, kterou lze už použít, dejme tomu, na této Hondě přímo konkrétně na ten sekundární řetěz, na to roznýtování. Tak, aby jsme, protože to je to mohutný výrobek, mohli bychom ten řetěz přímo roznýtovat a potom snýtovat přímo na motocyklu. Bez tohož, aniž bychom museli demontovat zadní kolo a potřebné části k tomu, aby jsme museli sundat ten řetěz. My si tady předvedeme, jakým způsobem se roznýtovává ten článek. Použijeme tuhletu sadu, to znamená, je tady takový nějaký stahováček. Zde v zadní části vždycky máme tady pružinku a trn. Trn má určitou velikost, znamená, máme tady rozdílné druhy dle průměru. Takže v prvé řadě je třeba vzít ten patřičný řetěz, podívat se, jaký průměr mají ty čepy, na základě toho použít ten patřičný průměr toho trnu. Jinak klasicky při té výměně pružina, ten daný trn toho průměru a zde zajišťovací šroub. To všechno si upneme do svěráku. Mám zde připravený klíč 14, protože zde jsou oba dva šrouby na 14. Zde můžeme použít potom pro to dotažení samozřejmě i tyčinku. Názorně si předvedeme. Dále sada obsahuje další přípravky. My zde máme sadu, každá sada má různé průměry a je dělaná na různý typ toho řetězu. Já vám názorně tady ukážu, teda jakým způsobem ho odčepujeme ten řetáz, popřípadě vyměníme ten článek. Zde uchytíme řetáz, dotáhneme
s tím, že ten trn, který tam máme nasazený, musíme si ohlídat tak, aby nám směřoval přímo ten trn na ten čepík. Jakmile máme ten trn přímo na tom čepu, tohle to si zakontrujeme, tak aby se ty plochy dotýkaly. A tady tímhletím, buď už klíčem, tou 14, po případě tady použijeme tyčinku, jemně s citem, samozřejmě utahujeme doprava, s tím, že nám postupně ten čep z toho článku vylízá. Názorně si ukážeme, ty články vždycky mají, jeden je větší a jeden je menší. Záleží na tom, proč vlastně ten článek vyměňujeme, jestli zkracujeme ten řetáz, nebo naopak ho prodlužujeme. Je to třeba dělat všechno s citem, s tím, že není špatný, abyste ten čep jenom vysunuli pro lepší montáž na ten, do toho vnějšího plíšku toho článku, tak, aby vám zůstal v téhleté poloze. Bude samozřejmě pro vás to výhodnější pro tu danou montáž toho článku. S tím, že teda... Já ho tady ukážu, že ho vyjedu úplně celý. To znamená, ten trn stále zajíždí. Došlo k povolení, k vyjetí toho čepu. Opět zdemontuju. A zde došlo k rozpojení toho těch dvou článků. No, tady nám zůstane ten čep, to znamená, povolíme si svěrák a zde máme ten vylisovaný čep. Zpětná montáž. Ať už použijeme nový článek, nebo koupíme nový řetáz a pak ho budeme muset smontovat, vždycky mějte na paměti, že musíte dávat do sebe silnější a tu slabší stránku toho článku. Taky nějakým způsobem. Tak, já si tady spojím teda teďka ty dva články. Dám si tady opět ten přípravek. Upnu si to do svěráku. Těch možností záleží na tom, jestli ten přípravek máte přímo dělaný originál na ten daný typ toho řetězu. Popřípadě ne, můžete zde použít další možné přípravky. Konkrétně tady zasunu. Z téhleté strany budu vlastně zatláčet. Dá se samozřejmě použít, dejme tomu, vyměním, dám tady tenhle ten, dejme tomu, jo? Tak, aby se mi ten řetaz celý opřel. Najedu si opět tím trnem přímo na ten článek. Měl bych to mít teda v té správné poloze, je to všechno ocitu. Tak, mám připraveno, mám v dobré poloze, lehce dotáhnu. A zase opět tím trnem lisuji ten čep a spojuji řetáz, po případě ty články, mezi sebe. Nemělo by to být suchý, po případě naolejujte, použijte olej. Tak určitou část mám nalisovanou, zkusíme to vytáhnout. A teď je důležité, všímejte si, tak, aby všechny ty čepy na tom řetězu byly i z levé, i z pravé strany asi zhruba plus minus i z té strany stejně vyjeté. Takže udělal jsem si ten zadní přípravek. Opět zakontruji lehce a zadním dolisovávám. Tak, aby zhruba všechny články byly ve stejné poloze.
No a máme spojeno, máme slisován rozvodový řetěz. Závěrem snad nezapomeňme rozhejbat, to znamená ty články, ty čepy. Jo, je třeba potom dolisování, potom nalisování toho čepu tak, aby nám krásně takhle chodil. Jo. Popřípadě použijeme nějaký olejček, ale taky nějakým způsobem nám ten řetěz musí chodit. Jo. Pokud by nešel ten článek, šel stuha, máme něco špatně, rozebrat, znova složit. Taky nějakým způsobem si teda ukázali, jakým se roznitovávají a snitovají. Ať už rozvodové řetězy, popřípadě sekundární přímo na motocyklu.